v druhé skupině. Vítěz třetí skupiny. Nejkrásnější jezevčí. Vítěz páté skupiny. Nejkrásnější pes šesté skupiny. Vítěz sedmé skupiny. Nejkrásnější pes osmé skupiny. Vítěz deváté skupiny. Nejkrásnější pes desáté skupiny. Máme zde 10 vítězů a jen jeden se stane nejkrásnějším psem 23. Rozhodčí ještě gratuluje všem vítězům. A než se s nimi rozloučí, tak já bych vám chtěla všem poděkovat za účast na dnešní výstavě a popřát vám šťastný návrat domů. Tak poprosíme ještě kolečko. Takže pan rozhodčí vám všem blahopřeji k dnešním úspěchům a vítězem 23. Pražské mezinárodní výstavy psů všech plemen se stává